Dámy a pánové, jsme moc rádi za to, že jste dneska mohli shlédnout skupinu, která se nikdy nemá na ohně, skupinu Too Much Fire! Dnešním večerem jste viděli ženu, která je plná ohně, která se nikdy ohně nebála, ohňu Francesivo Angelino! Já, pekelný štrlič, ohňostrůjce a nikdy dobrý hlavič. Tomas Lupino! Číslem se s vámi rozloučit. Mějte se krásně! Díky moc!